Nazdar, já jsem Jumpy A já jsem Welcome Boy 7. a rozhodli jsme se natáčet let's playe. No a časem bychom chtěli natáčet i videa z různých her. Tak můžeme se na to pustit, tak já jdu na dřevo, ty běž taky. Jo. A zombie. Nuda to dřevo. No to je vždycky ta nejnudnější část ze začátku. Nedostatek dřeva. Ukáž, kolik mám. Tak já půjdu na cobblestone, ty můžeš jít na vlnu. Jo. Je. Jsou tady někde ovce? Jo, tam. Jo, tam jsem, myslím, že viděl nějaký. Tam jsou. Tak, hele. Tady je nějaká skalka. Hele, uhlí. No, to se hodí. Jo, to je jedna z nejzákladnějších surovin taky. Taky, no. Ovce, hej, hochu, oni furt utíkají. No, to nesnáším, no. Hej, Určitě zabydlíme se někde ve skále, ne? jo. Tady je skála. No, tam jsem vzadu, myslím, že kousek jsem viděl. Jo, tady Tak je. se tam můžeme jít kouknout a uvidíme. Mhm. Hej, budu mít 4 vlny, ještě by to pak chtěl najít ovce. Mhm. Snad něco najdem po cestě. Snad. Já si myslím, že jo. Jo, tak určitě, když taky. Tak. Jinak hrajeme na Hamachi serveru, takže možná občas budou menší lagy, tak za to se omlouvám předem. A snad to tolik nevadí. Tak když tak časem můžem koupit ten placený. No, na Fakahedě. Hej, 4 vlny, kde pak seš? Já jsem na začátku, když jsme začínali. Tady máš sekírku a krumpáč. Sorry. Hej, dík. Jo. Pokácet ty ovce. Tak já ještě natěším trochu dřeva a můžeme se jít vydat. Jo, Je zombie. hele, 7 dokonce vlny. Hele, houbu vlnu, to se bude hodit. Jo, jo. Tady ještě dokutám ten strom. Taky. A můžeme se vydat. Tak. Tak můžeme jít. Já to dělám rukou, přitom mám sekeru, ale já nepřemýšlím. Tady se mi to líbí. Jo, no. Mám radši ty hory, než nějaký... Taky, taky. Doufám, že najdem plno diamantů. Že jenom tak jídat truhla s diamantama. Truhla. Ještě s těma blokama. No. Hele, tam ještě nic nebyl. Jo. Hele, dyně. Tak ty vezmem pak. Tak já bych to šel tak obejít tu skálu a koukl bych se a udělal bych někde vchod. No. Tak to obejdem. Mhm. Doufám, že to video bude mít sledovanost. Protože to by nemělo docela cenu natáčet sám pro sebe. To ne. Skočíme si. Hej. Ne, to nedáme. Já jsem na to lama. Ty pičo. Fuck. Jo, dal jsem to. To bylo snad poprvé, co jsem se nezabil. Tak abych obešel tu skálu a koukl bych se a když tak by se tam udělal někde. Jo, ne.
Já nemůžu plavat rychle, třeba jak sprintuje, že by aj tak No, rychle přesně plaval. tak. To jak se tam dostat, jo. Tak, A spadne to. jo. Je možná tady takhle, někde. No, mně se to líbí docela. Hele, tam ta skala naproti je taky není špatná, že? Třeba z druhé strany. Jdeš tam podívat. Jo. Já bych šel možná spíš naproti, tam je to takový hezčí, bych řekl, trochu. Jo, no. Tam jdem. Tak jo. Je. Menší lagy. Se občas malinko seká, tak doufám, že to nevadí. Co už? Tady se mi to líbí, tady bychom mohli udělat tady vchod, že by bylo, tady by byla nějaká cestička přes tu vodu. Hej, to by bylo drsný. Tak tady začneme kopat. Jo, a zacpí tam ten proud té vody. Tak můžeš začít kopat. Děkuju. Tak tady ne, někde, jak byla ta Jo, voda. tady. Tak lopatu máš? Mám. Tak to vykopej Jo. ty. Nechám přednost tobě. To někde tady, ne? No. Tady ne. Nebo, Jo, potřebujeme tady. Tady. tak jo, macha. Uděláš prosím tě torče, já ti tady hodím uhlí trochu. Jo. Doufám, že na nás netečete voda, co zastavil jsi. Hele, železo. To se hodí. Jo, Tak ze začátku. a diamanty tam nejsou? Ne, zatím ne. Už jsme je dávno měli mít, jsme zastarali. No. Doba kamena teprv. Už bude železná. Jo, už jo. Hej, strom, já ho tady zasadím někde. Tady. Jo, tady je docela málo stromů na tomhle ostrově. Tady jsou nějaký stromky, tak z nich vezmu saplingy. Jo, když tak tady zasaď před barákem. Hej. Já to tady vybaveru. Udělal jsi nějaký ty torče? Jo, je tady. Je. To nejde moc. Jo, dík. Když tak dí nápisek, ať máme sklo. Sklíčko, jo. Hlad. Hej. Mohlo by z ovcí padat maso. To by mohli udělat v další verzi Jo. Minecraftu. A dobrý je, že tam v další verzi bude ta... Džungle, Jo, džungle. to se mi líbí. Taky. To bude nedokácených stromů, to bude banu. No, to teda. Mám 15 písků, tak pak postav pec. Jo, tak já ti dám kobl. No. Dík. Jo. To tady ještě když tak vylepším. Pecíčka. Hop. Hej, jo, tady písek. Hej, já jsem taky vůl, vole. Já musím plankama topit, já jsem tam nedal to. Uhlí. Tak Jo, počkej, já ti dám, já mám ještě. jo. Dobré. Škoda planku. Co už?
Bych možná vnitřek udělal z toho, ze dřeva, když se mi moc nelíbí ten kámen tady. Mně taky no. A. Nemáme tady crafting někde? Venku, tak ho když tak přestěhuj. Jo. Ahni. Bojej se zombíku. Pak vole. Já dělám dveře. Jo. Ne, to se mohu udělat jinak. Já postavím postele. Jo. Se hodí. Ještě by se to tady měli trochu osvětlit. Taky si říkám. To má. Postavíme televizu a budeme si dívat na kruh. Tak jo. Hej, tady můžu udělat okýnko. Mhm. Okay. Ještě truhla bychom mohli udělat. No. Hledám plánky z toho dřeva. To je názvím nějaký zbytečnosti. A další šroty. Jo, tak já ti jdu pomoct. Vybagruj tu zem. Vybagruju. Oh. V příštím díle, nebo možná ještě tady v tímhle, ale nevím, bychom mohli najít nějaký ten dungeon, zkusit No, to bychom a mohli vydat se do dolů. najít diamanty. Mhm. Snad. Snad jo, no. Hej. Máš dřevo? Už truhlí. Tak udělej planky z něho, nebo já z něho udělám. Ti pomůžu. Je tam nějaký zombák? To jdu osvětlit trochu, ať se No. nespavnou zombíci. To jsi mohl. Tak. Ještě stěny udělám. Jo. Ti jdu helpnout. Hej, tyjo, časem bychom mohli natěžit ten klej. Jo, a udělat to z toho. Drutí, Mhm. a postavit pro Z barák. cihel, no. Tak já se omlouvám za střih, ale musel jsem, teda nemusel, ale vypl se mi nahrávání kvůli aktualizacím, tak můžeme pokračovat dál. No tak to postavím teda z toho dřeva. Mhm. Si náknem. Už není dřevo. Není no. Tak budeme asi Já na jdu, stromy. Jo, tak jo. Chce to šapouky. Mhm. A že si tady mohli když tak zasadit. Prostě si můžeme dělat nějakou dřevěnou farmu, nebo na, Dřevěnou farmu, vole. tak stromovou. Jste ohous. Díky zabil za to. Tyjo, tady vůbec nejsou žádný stromy. Já počkám, no. Kašlu. Jinak příště, pokud se nám tohle video povede, určitě budou další videa. A No. budou častěji. Protože to je první video a vůbec nevíme, co bude. No, to nikdo neví, když natočí někdo první video, tak neví, jako kolik to bude mít sledovanost. Jestli malou, velkou. Já bych mohl vzít vlastně saplingy z těch stromů.
Ne, tam je creeper, toho se bojím. Taky ho nemám rád. Ale hlavně když jdeš zad. Skeleton, já bych ho mohl zabít, ať máme... Hej, mu dej na prdel, nebo já můžu. Potřebuji. Sakra. Hej, spíknu ti skeletonu. Taky, ne, tady jdou na mě dva. Dobrý, ale je dám, snad. Ne, mi se rozbila moje zbraň. A už hladovím. Tak by to chtělo někde. Já jsem tady zabarikádovaný, musíš mi pomoct, po mně jdou. Jo, já už tě vidím. Tráš. Já mám jeden život a jako hlad strašně velký. Tak se schovej. Buď schovaný, nevylejzej. Já tam půjdu a zkusím. Hej, tam jsou dva, že? Nebo tři. No. Ale přestal pršet, to je super. Nech ho bejt, když mi jde. Ne, já taky chcípnu. Co když budu pod vodou, pomůže mi to? Já nevím. Ne! Sakra. Jdete se. Takže já udělám střih a až se tam dostanu, tak se vrátím. Tak jsem zase zpátky, tak jsem to asi po 10 minutách došel, protože jsem nevěděl, kde to je. Zachránil mi život. Já bych taky musel chodit. Hej, oni tady chystají nějaký spiknutí, dívej na ně. Něco chystají, no, na nás. Zazvoní creeper. Se starou creeperovou. Endermani si to prokopou zezadu. Jo, máme nějaký bone meal, takže si můžeme tady ten strom pak. Já bych si šel vyspat a... Jo, ale nejsem, no. A nebo počkej, nebo ne. Ještě bych tady dodělal. Jo, dodělané, no, přesně tak. Jo, tady je jídlo. Hej, já mám asi tvůj krompáč. To nevadí, já jsem si vyrobil novej. Jo, dobrý. Sakra. Tak. Jo, tady bych dal ty skla. Jo, přesně tak. Tak. Ty jsi dělal dvojitý dveře? Ne. Aha. Tak počkej, tak to tady můžu dát a tady bych to vykopal. Jasný. Máme sekiru. Hej, peci by měl být sklo. Jo. Já udělám toho z tenkého skla, to je lepší, se mi zdá. Jo. Je to steel. Tak? Jo, tady to nahradím ještě tady tím. To vypadá dobře. Tak, ještě bych udělal, no. Co udělám jako za strop? Já bych možná totiž dělal i jako ještě víc do výšky. Jako patro. No, patro, tak jako ještě by se to nemuseli vyměňovat. No, tak to tak nech. Tak tady si uděláme cestu do dolů. Jo. Bych udělal někde. A tam bychom se viděli asi až v příštím díle. Jo. Co ty na to, tak. Ty už to ukončíme, nebo jak? No, tak... No, už se rozloučí. No, tak pokud se vám video líbilo, tak lajkujte, komentujte nebo odebírejte a napište si, co si o tom myslíte. A jestli máme pokračovat. Tak, čus. Čus.